Budu dělat prostřihování vlastně rajčat od spoda, čímž oddálím možný příchod plísně. Jo? Teď vám vysvětlím zhruba, proč se to dělá a proč to funguje. Aspoň někdy. Takže jde o to. Hele. Ve fyzice jsme se učili, že prostě teplo jde nahoru, že jo? To si z fyziky pamatujeme, jinak jako si nic nepamatuju jinýho, moc. Takže, my potřebujeme uvolnit dole ty listy, aby tady mohl líp cirkulovat vzduch. Jo? Rozumíte, to je jako komín, tady se bude nasávat studený a půjde to hezky nahoru, bude se ohřívat a potom bude takhle, takhle, takhle a šup a půjde ven oknem, jo? Takže, proto to budeme dělat. Teď ukážu, jak dělat, není to nic těžkého. Je to naprosto, já nebo říkám primitivní, protože já když jsem začínal, tak já jsem vždycky ze všeho strašný stres, strašně jsem se všeho bál a prostě i než jsem něco udělal, tak jsem radši se stokrát zeptal, abych nezničil tu rostlinu, abych něco měl, jo. Takže taková opatrnost je na místě, než tady přijít s motorovkou a prostě osekat to, jo. Takže my budeme tady ty listy, taky je důležitý samozřejmě, aby ty listy neležely na zemi. To je úplně nejhorší, co může být, protože když by ten list takhle ležel na zemi, tak nikdy nevyschne, jestli mi rozumíte. Protože já mám furt tou kapkovou závlahou, mám tu zem víceméně furt vlhkou a strašně dobře by se tady vytvořila plíseň. Jo? Takže to je jedna z nejdůležitějších věcí. Nesmí se ty rostliny válet po zemi. A jak jde o kurky, tak jde o rajčata. Jo? Takže teď ukážu úplně jednoduchou věc, jak ty rajčata vystřihovat. Jo? A zásada je mít čistý nástroj. Je jedno, jestli to bude dělat nůžkama, nebo jestli to bude dělat nožem, žiletkou, zubama. Je to boost. Jo? Ale dřív jsem to nikdy nedělal, protože jsem ty možnosti neměl. Ale díky téhle době alkoholová dezinfekce obsahuje to 80% alkoholu a není to tak drahá dezinfekce. Jako kdyby si koupil čistý líh v lékárně, tak to stojí strašný rány. A tady to jsem ještě dostal navíc zadarmo, protože ona to je prošlý. Ona to má záruku 2 roky a 8.4. to prošlo. Takže oni vyhazovali nějaký, já jsem si jednu vzal. Má to i super postřikovač. A to, jako, je to alkohol a kdo ví, tak prostě alkohol se neskazí. Jo, ale kdykoliv budeš přecházet na jinou rostlinu, tak vydezinfikovat nástroj. Jo? Protože tu možnost mám, předtím jsem to nikdy nedělal, rozumíme si, ale teď můžu frajeřit, že mám dezinfekci, takže tak. A teď se konečně dostáváme k té věci, a to znamená ostřihání listů. Takže dole ty listy už ztrácí funkčnost, protože se tam nedostává tolik světla, takže tam nefunguje fotosyntéza, funguje tam třeba jenom na 30%, Takže já se držím takového hesla, že když se koukneš, tahle rostlina má 1,50 m, takže já to ostříhávám většinou k prvním plodům. Jo? A první plody mám tady, takže tady to všechno dolů schodím. Jo? S tím, že já tu rostlinu ostříhávám zhruba 1, 1,5 cm od toho kmínku nebo terminálu, nestříhám to rovnou, a to z toho důvodu, že když přijde plíseň, tak první věc, která plíseň napadne, tak jsou tady ty místa, který si zmrzačil. Takže tam poznáš, je to taky i identifikátor té plísně, že by ti mohla přijít, jo. Takže najednou se všimneš, že kolem té hřesné rány, když se zacelí, to trvá třeba 3 dny, jo, když se zacelí, tak se ti tam objeví normální plíseň. V tu dobu by to znamenalo okamžitě stříkat, jo. Je to takový identifikátor a taková pomoc, jo. A říkám, uvědomte si, že tu rostlinu teďkon, že jí ořezáme ruce, jo, docela dost rukou. Hele, tady mám plody, takže všechno ostatní prostě ořežeme. A jak říkám, snažím se to ořezávat 1, 1,5 cm od stonku. Nejdůležitější jsou tady ty dole samozřejmě, jo?
Říkám, tahle rostlina je dost velká, tak si klidně šmiknu i tady ty. Tak. A zase vidím zálístek, tady je malej a protrhnu. Ale a tohle je vlastně všechno, jo? A teď budu pokračovat s každou rostlinou nějakým způsobem. Zase musí, hele, člověk to musí brát soudně, jo? Teď jsem ostřihla zhruba 40% zeleně, nebo 30% zeleně té rostliny. Tu rostlinu to jenom podpoří. A všimněte si, jako jak jsem to tady zase prosvětlil, jo? Nepotřebuješ mít džungli. Nepotřebuješ. Že teď ukážu další rostlinu, jo? Jo, zafrajeříme. Jdu na další rostlinu. Říkám, aspoň to otřít hadrem. Prohlídnu si rostlinu, no, jako prostě, kdybych za to měl zaplacit, no, a tady mám vyjen květu, jo, takže to jsou první plody. Takže když se na to kouknu, zhruba 1/3 listů dole prostě půjde pryč. Jo. Zase opatrně, byste si nepřestřihli ten hlavní terminál, jo. Jo, nebej zbrklej. Tak, tenhle ještě může jít. Tenhle taky. Tak. Tenhle ještě taky. Tak, ale zelený to je dost. Tady vidím zálisky, ty tady nechci, tak je tady vytrháme. Tak, dnes si tu rostlinu můžeme krásně vyrovnat. Tady ty podpažďáky tam nechám, aby jsem si je vybučil. Jo? A takhle to tady udělám. Vytrhám si tady plevel. To je všechno. A jdeme dál. Tak a zase jo, vidím první květy a první plody, jo, ty jsou tady, ale tady pozor, tady mi začíná další terminál, tak ten si nevycvaknou, ale všechny listy v ostatní dolů, takže zase, mám dezinfekci, takže jedu, jo, tady si to cvaknu trošku vejš, abych na to viděl, procvakám, hele, je to procvakaný za 2 minuty, jo, není to žádná zdržovačka, tady mám ještě tak podpažďák a to je všechno, ještě tady říznu tady ten, ale protože se mi o něj opírá i ten, jo, tak okej, jak ta rostlina prostě okamžitě je vzdušná. Hele, za 20, maximálně 30 minut jsem ty rajčata ostřel celkem, myslím, jo. Koukej na to, takhle to vypadá. A zase, koukni se, jak je to provzdušnění a jak je to prosvícený. Jo, ty rostliny nejsou nějak zahuštěný a přitom jsou u sebe 60 cm a jenom na 3 výhony. To zahuštění teprve přijde, to jako vím, ale pomáhám tomu, co to jde. Nechal jsem tam dost zeleně nahoře, aby to rajče fungovalo, jo, to je dostatečný. Takže tohle si hlídat, jo, abys to nezmasakroval moc. Třeba tamhle to na kraji je zmasakrovaný hodně, ale zase má nejlepší podmínky, protože na kraji má hodně světla. Jo, zase beru v potaz všechno. Jo, jinak výživy to má všechno stejný. A koukej, zase jsem přisypal dřevěný popel s uhlím, jo, protože zase dodávám vápník, aby tam nebyla ta tvrdá hniloba na těch rajčatech. Jo?
Takže tohle je všechno, zadečo tam má, hele a lidi, zase to nesmíte přehánět, jo, s tím ostříháním, musíte tam nějaký listy nechat, aby ta rostlina fungovala, ona, když je to málo prostřený, tak je to špatně, že to moc prostřený, tak je, musíte prostě s citem, teď jsem opravdu sundal 30% hmoty, ale ten sešláplej kyblík, stali z těch rajčat. A říkám, ty rajčata mají 1,20 m až 1,50 m. A asi u menších rajčat bych to ještě nedělal. Jo? A u venkovních rajčat na zahradě, tam je to ještě důležitější, jo? Než v tom skleníku by se dalo říct. No nic. Tak zlomte vás. Ať se rajčata povedou.